první významné střetnutí v dějinách válek. Adolf Hitler uložil svému vojenskému velení zosnovat plán na porážku Británie všemi možnými prostředky. Vybojované téměř výhradně prostřednictvím leteckých sil. RAF v boji o vzdušný prostor nad Británií rozhodně zvítězila. Toto vítězství ale v dlouhodobém měřítku zachránilo i celou Evropu. Bitva o Británii. V úterý ve 20 hodin na CS History.